Děláme to jednou jedinou ženou, potom střelci a potom muži. Pojď! Do závěrečných jumpů! Mistrovský dres tady za to vybojoval na mistrovství republiky. Řekl bych, že arteristi tady v tom rozjezdu do cíle mají jednoznačnou výhodu, protože do toho šlápnou, doletí dál. Tak co Vítě Malý? Pojď, ještě pár metrů a zatáhni za to pořádně. Víte k sobě. Lukáš Tarás. Závodníka, já to tady rukama. Keine Achtung.